Někdo se pisuje paměti, já jsem se pisoval žádosti, aby se něco udělalo s naším hrabem vrchu. A nic. Památkáři mají v plánu za 5 let. Až najednou přišel tady ten návrh našich dětí, který jste si všichni jistě přečetli. No to teda přečte a řeknu vám, že... Moment, snad bychom měli pozvat toho chlapce dál. Jindu! Posad se, chlapce, chodče. Tak já jsem si to teda přečet, co ty děti sepsali. A řeknu vám, mě to připadá jako hloupost, co? Dát dětem hrát, co pak je to normální? My nechcem celý hrad. Chcem jenom věž, tam by byla klubovna a byla by bylo muzeum. Co? Tady švagrová Pilátová by vám nejlépe řekla, co děti bez dozoru dovedou. Prosím švagrovou Pilátovou, aby řekla něco, co děti bez dozoru dovedou. Obci Kukleby si skupinka nezatých hrála ve sto. Za pomoci dvou kamenů zkoušeli vykřesat oheň. Pokus se podařil, stok skořil do posledního písmena. Stébelka. V obci Vraná, Ploštice, si skupinka nezatějí hrála se stavidlem rybníka. Až rybník zcela vypustila. V obci Bouchalka odbrzdil nezatějí bagr. Zatím se nic neděje. Černá kronika furt něco mele. Měl bychom se podívat na ty jahody. Jasně, vitamíny už stejně nepotřebujeme. To je jasný, vitamíny už fakt nepotřebujeme. Vyplenit černý kronit kronice zahradu. A ještě přečti švagrová, co se stalo v obci Hulí. V obci Hulí... Tak to by snad stačilo, ne? Tak vy tedy myslíte, že by ty děti mohly na krátku způsobit školu? Neplačím, ještě jsme neprohráli. Je to špatný, řík je to smutný a jen kdo by tečel to. Napiš, tvrdá pomsta je úzovej. Tvrdá pomsta. Hele, Jouzovi, jaký i? Když tvrdá pomsta, tak to jde. Jouzo, ty jsi pořád stejný. Ve škole vyšly na počty, jen bys tě nebavil, v mateřském jazyce samá chyb. Hrubka. A teď chceš na našem hradu pěstovat šampiony jenom proto, že to vynese peníze. Já jsem vedoucí samoobsluhy, a to když obchodní, pane řediteli. To ale neznamená, že mám něco proti památkám, nebo proti mládeži. Naopak, pilníři já mám rád, ale uvažte, co pak dítě může samo udělat na věži střechu? To by bylo úrazu. Obci Dránky... Počkej, švagrová, počkej. Řekni, chlapče, umíš střechu? No prosím, neumí střechu a pláče. Slejte nebuď, že mu teďko děláme houny. Já dávám hlasovat. Kdo je pro šampionu? Kdo je pro šampionu? Je to 2-2. Padá! Úraz! Nezatím se zřítil ze stromu. Thank you.
posteli? Krásný chlapče. Já nejsem drzej. Máme barák nepřehledný zatáčce. Každou chvíli nám letí do postele blatník nebo blinker. Račte nasedat. Hradní střela vás doveze na náš dárek stejně rychle, jako byste tam šli pěšky. Moc se neraduj. Ale to spíš vypadá ty žampiony. Já bych se svést, je to bezpečný. Má to brzy, dokonce z Mercedesky. Ty nám přijítli minulý týden. Tak prosím. Na pastvě? Na pastvě. Dnes se domů děti. Musím si to všechno nechat